Lidi, vítejte u kanálu Naruto X One Piece na 3 a dneska budeme hrát Mortal Kombat a já vám ukážu, jak dělat fatality na Kitanu. A jestli vy máte PlayStation 4 nebo PlayStation 5, tak dávejte like nebo odběr, jestli máte 5. Tak, a já tady využiju už Kitanu a proti tadyto nechuťárka jedný. A jdeme vybrat tohle. Uší Dragon Grotto. To dělá takhle. 4x dolů a trojhelník. Tak jdeme. Máš jeden debil. Ty vole. Tu máš jeden debil. A já ti to nepovolím. To dát. A kopanec. Jau? Jsem kravu. Debil. Tak. Jdeme. Tak to je fakt debil lidi. A ještě já vám ukážu, jak možná, jak se dělá fatality na Sub-Zero. A teď, počkejte. 1, 2, 3, 4. No. A zkuste to taky udělat, jestli máte Mortal Kombat 11. Mně to nevadí, na co vy tam máte. Jestli máte to na nějakých PlayStation, jestli to máte tam 4 nebo 5 PlayStation, tak to zkuste 100%. A ještě zkusím udělat fatality Sub-Zero. Learn. Nebo tak zkusím Fatality Train. Vezmu si Sub-Zero a proti Kolektoru. A vezmu si turnaj. To fatality Sub-Zero ještě zkusím. Já to nepotřebuju tak. Op. Fuj. Fakt musím. Fuj. Tak. A jdeme to vyzkoušet ve fightu. Fight, lokal. Já mám na něho takovou masku. Jo. A vezmu na něho tady ten skin. Jo, aha. Oproti Frostovi. Protože Frost, ona od něho učila dělat led. A zkusíme Retro Cage. Tak to zkusíme. Aha, tady to. Wow, je nějak zmrazil, protože já nevím, jak to dělat, protože já prostě tak dělám. Máš kam několikrát. Zase. Ty vole. Co to je? Wow, přestaň. Fuj. Ty vole. Au, fuj, to je fakt hnusné. Ale to nevadí, tak. Але це не така, як інші. Вона позбавляє симптомів алергії без седативних але. Для безсоромних зірок. Важких і стрункових. Для Марини
Джоне. Pojď. Ale pojď ke mně, ty srabu. Srabe jedno posraně. Já jdu od tebe trošku dál, ale pojď ke mně. Wow, tvoje, boju si. Ale nevá, já si jí nebojím. A poslední kombo. Wow. Tak, a to jdeme zkusit. Tak. Jo, konečně já to udělal. To fatality. Fuj. Rozbil si hlavu. No. Lidi, děkujeme, že koukali na tohle video, dávajte na tohle video nějaké lajky, odběry, klidně komentáře a zvonečky. A čabás!